asi budem. Práce na letišti může být sama o sobě docela i dost těžká. A hlavně si vemte, že máte úplně strašně obří zodpovědnost za to, že aby se tam třeba náhodou do letadla nedostala nějaká bomba. Já bych třeba nemohl snést tu úzkost, kterou bych měl potom, že kdybych něco takového podělal a něco se někomu kvůli mě stalo. No ale nicméně, tohle si já dneska vyzkouším. Vidíte lidi u nového videjka ze hry Airport Security. Tato hra je o tom, že se teda já stanu policajtem na letišti, kde budu prostě prohledávat různý lidi, budeme šacovat lidi, jejich kufříky a prostě když tam najdem něco špatného, tak samozřejmě musíme rovnou hned zakročit a rovnou ho poslat do vězení. No aspoň prostě minimálně mu dát klepeta na ruce a prostě někam ho poslat. Tohle to osobně zvědavej, uvidíme jak to bude zpracovaný, protože tato hra je od výrobců, co vlastně udělali spoustu jiných her, které se mi i líbily. Takže uvidíme a doufám, že se vám bude videjko líbit. Pokud jo, dejte like a jo, jdem se to vrhnout. Hned na začátek si máme vybrat, jestli budeme chlap nebo ženská. Prostě taková ta klasika. Já to tentokrát vidím teda na chlapa, protože já takhle vybírám ještě takovýhle jako věci. Já to vidím tentokrát teda na chlapa, protože samozřejmě vždycky jsem hrával jako za holku, nebo myslím, že minule jsem hrával možná i za chlapa. To je jedno. Prostě budu hrát dneska za chlapa, co na tom ježíš. No a teď začátek. Hi, my name is Tim Cruise. Je, jak kdyby to byl Tom Cruise, ty kráso. OK, máme teda vždycky i porovnávat to, jestli má stejný pas, právě s tím, jak vypadá. Nicméně, on říká, že teda se jmenuje Tim Cruise, ale v pasu má napsáno, že se jmenuje Hank González, takže to už mi samo o sobě přijde docela divný. Takže dáme, že suspicious, tohleto škrtnem, protože prostě tohleto trošičku jako nesedí a no, prostě ho zatknem, takže... Pojď kámo, už má hezký klepeta, pěkně mu tam naskočili. Máme tady dalšího týpka, máme tady týpka, který se jmenuje Jack Moore, ano, Jack Moore, ano, a vypadá úplně kompletně stejně, krom teda tý, no, tý pleti, jako jo, oni mi říkají, že to mám normálně prostě povolit, takže necháme to tak. Ale když tak potom, to když tak můžeme dělat my sami, takže já doufám, že se mi tady objeví něco, co prostě nesedí, že jo. Máme tady teda nějakou další holku, která se jmenuje Mary Johnson. Má teda, jako vypadá úplně stejně, to jako v pohodě, teda ty vlasy vypadají trošičku jako no, namodřelé a tady má zelený, jo, co se dá dělat. A hlavně ale říká, že se Mary Johnson a tady v tom má zase, že se jmenuje Ivana Tinkle, takže... Trošičku tohle to nedává logiku a co jako kdybych udělal i vlasy, protože to by se mi moc jako nelíbí. Nothing wrong there. Cože? Takže to je v pohodě, jo? No tak dobře, no ale tak či tak, zatkneme jí a máme to. Takže super, toto je asi jako naší první práce, takže paráda a budeme asi nejspíš pokračovat do nějakého jiného střediska, takže já jsem celkem zvědavý, kam nás to dneska ještě zavede. Jasně, nás to zavedlo dáčko tady k tomuhle tomu skeneru. My tady máme skener právě na nějaký ty jako kovový předměty, takže pojďme se na to mrknout. Takže, pane, dobrý den. A co to tady máme? Pet down? Takže, já tě musím právě prohledat. Jo, tak ho můžu prohledávat rukama, jasně. Tohleto, máš tady dokonce i banán, kámo, takže nevím, co jsi to jako čekal. A tady máš, co sakra, kachničku? A ne, že ne, ale kachnička přece povolená je, ne? Je tak či tak, máš tam revolver, takže zatýkáme tě, kámo, že jsi to chtěl propašovat. Nebo ho zatýkám kvůli tomu, že chtěl propašovat banán? No, nevadí, radši pojďme se mrknout teda dál. Takže máme tady dalšího týpka, je úplně v pohodě, approve, můžete jít dál, pane. Koho tady máme dále, tady nějaká ženská, ta podobně nějaký věci bude mít, no jo. Takže pojď, jdeme tě osahávat. Bude to trošičku znít divně, ale jo, proč má čokoládu, sakra? Dobrý, v pohodě. Ježišmarja. Můžete mi do ajzlu říct, proč ty lidi prostě berou si tyhle ty věci do letadla, boha, a proč to nedají radši do kufru, no, je to divný. OK, takže máme tady evidentně i zároveň nějaký ten rozhovor právě s těma lidma, který jsme asi nejspíš zatkli. Takže pojďme se na to mrknout, tap to start a pojďme se s ním pokecat. Takže, tady to teda máme i nahoře vždycky napsáno, že byl teda nalezený s revolverem a on se ptá, že jako, proč jsem tady, jako, já jsem nic neudělal. A já mu řeknu, že kámo, měl si u sebe zbraň. Jako, co mi na to řekneš? Relax is just a souvenir. Jo, to je jenom suvenír. No jasně, a hlavně, že bys to potom vytáhnul v tom letadle, co? Hm? No, co bys si udělal? Hm? My mu to krásně můžeme říct, že to je pravá zbraň a že to je ilegální. Takže, kámo, prostě máš problém. Hele, teďko on už teďko toho lituje. No, má řekl, že ale já jsem za to zaplatil docela dost. To mě je úplně totálně jedno, takže počkej, I'll pay you back your money. Takže já, že mu zaplatím, no to ne, no, tak to mu fakt jako platit nebudu, takže vůbec to nevadí, ale prostě jdeš do jailu, no, kámo, prostě.
Hele, už se zlobí, už se zlobí. Pěkně. Já jsem si teda myslel, že budeme vyslýchat i jako daleko více lidí, ale evidentně asi víc lidí vyslýchat nebudem. Budeme vždycky vyslýchat vždycky asi jen třeba jen jedno nebo dva, těžko říct, jo. Takže teďko už asi vyslýchat nikoho nebudu a půjdeme se vrátit zase zpátky na začátek na přepážku. Tak cool, takže pojďme se mrknout. Ještě zároveň asi dokonce letiště můžu upgradeovat, takže to je cool. Pojďme upgradeovat teda stůl. Máme tady teda takovýhle upgrady, že může teda ten stůl vypadat jinak. Dokonce i teda nějak to tady může vypadat jinak takhle. Jo, dobře, nějaký dekoračky, no hele, toho to vypadá zajímavě. Počkej, já jsem si to chtěl jenom prohlídnout, než já to rovnou kliknu, tak nic, no tak co se dá dělat. Co ten skener, můžu mít i jiný, oh, pěkně, a co tady ještě máme, ještě něco tady je? Board, ok, to ještě taky potom můžeme někdy do budoucna vylepšit, no dobře. Omylem jsem kliknul na nějakou věc, prostě jsem to koupil, co se dá dělat, no ale pojďme se mrknout tady na další lidi. Takže, koho tady máme? Máme Barbaru Michelle, no, doufám, že to říkám správně, je jí 47 a jo, sedí to úplně nádherně, takže paráda. Co tady máme dále? Nějakou další, to vypadá, kdyby to byla nějaká, ne že youtuberka, ale prostě úplně ty vlasy tomu bude tak trošku jako seděj. Jmenuje se Betty Humper, ano, Betty Humper, je jí 38, ok, he, pohoda, prostě. Sedí to, takže jsem rád. Tady máme nějakou další babičku. Mia Jones, 30... Paní. Vy říkáte, že vám je 32 let, ale ve finále vám je 60. To si jako vážně myslí, že na to nepřijdu. Zvlášť, když takhle je vidět, jak je stará. Takže nic, jo, prostě nesedí ti věk, slečno. Takže jdeš se mnou, no pojď. Stará babička, ty krásobe, takhle se jednoduše dostane do vězení. No a máme tady teda ještě Stevena Scotta, který teda ano, 24 let, úplně pohoda, jo. Tam nebyl žádný problém. Jediná babička prostě dělá problémy, to je strašný, jako má člověk by se za ty starý pak to má mohl stydět, hruza. Tak jo, pojďme pokračovat teda dál. Máme tady teda na začátek teda nějakýho týpka, který si myslím asi, že nejspíš u sebe nějaký ty věci mít bude, no to je jasný. Prostě, jak už, cože? Já nemůžu tady poslat security, reklama podělaná zase, nefunguje to. On ho unes, cože? Má ho odtáhnout, to si dáš legraci, ne? No tak to je fakt pěkný, no. OK, takže co tady máme dál? Co? OK, takže youtuberko, já nechci nic říkat, ale co tady ten netopírce u tebe, prosím tě, vepředu? A vzadu, ten had? Co to jako má znamenat? To jako tady pašuješ zvířata nebo co? Samozřejmě, zatýkáme. Máme tady dalšího týpka, ten Jones, ale co pak to tu máme? Takže tady máme zase samozřejmě kachničku a ze zadu, tady hezky na noze, něco tam bude. Jasně, cukrátko. OK, no takže to je v pohodě, můžem tě poslat zase do letadla, ale příště už to ať to tam nevidím. No a tady tahle ta týpka, ta vypadá jako kdyby už jsem měla taky nějaký věci, ty krásy, hele, tak pojďme ji teda prohmatat. Prohmatáme ji tady, co to je, knížka? Můžeš mi do hajzlu říct, proč ty lidi to prostě tahají, no má takhle ty knížky, jako proč? Proč má chtějí propašovat knížku, no a jistu, nechápu. Takže máme tady teda krásnou youtuberku, která chtěla převést nebo propašovat nějaký ty zvířata. Pojďme si s ní teda krásně pokecat. Ona nám říká, že jsme hrozně roztomilí. No, to mi hrozně jako lichotíte, paní. Ale byste tady měla nějaký ty zvířata, že? Takže schovávala si netopíra, že? No, co mi na to odpovíš? I'm secretly a vampire, so bats are my friend. Jo, aha. Ona je prej potajmu upír, takže ty netopíři jsou její kamarádi. Aha. No ale to jsi směla na to... Počkej, co jsem to dal? Možná jsem se neudělal špatnou věc do hajzlu. Možná jsem udělal špatnou věc, no. Co se dá reálně dělat? Ale tak OK, pojďme se vrhnout na další věc, protože teď tady máme úplnou novinku. Musíme tentokrát dokonce i prošacovávat právě nějaký ty kufry. Takže jdeme na to. Pojďme se na to mrknout, máme tady právě krásný takový ten skener. A OK, katana, kámo, takže arest, kámo. Jdeme tě zatknout. Hele, počkej, jak už tam po ní jdou. Jak na ně skákali, no tak to bylo cool. Dobře, kdo tady bude dál? To vypadá být asi jako v pohodě, jak tak koukám, no, není tam nic jako, co by bylo špatného. Granáty, to si až legraci, ne? A, jasně, no, ten týpek sám o sobě teda vypadá jako, že je takový jako agent, no, takže
ani bych se nedivil, no. A level complete, takže super, $250, mám 325, takže úžasný. A my se můžeme rovnou vrhnout teda dál do dalšího dne a třeba budeme mít nějaký novinky zase, ale spíš asi ne, uvidíme. Musíme to trošičku upgradenout, takže co tady teda máme, za 325, co můžu upgradenout? Wallpaper, dekor, to je všechno, tak dáme wallpaper nějaký za 200, za 250 dáme, jo, to vypadá fajn. Prostě a to vypadá nějak jako trošku jinak, no, rozumíme si. Hej, na začátek tady máme nějakýho ninju, takže pěkně, ten na 100% bude tady prostě vést nějaký zbraně, nějaký katany, už to vidím. No, nicméně, on se teda jmenuje Benjamin Wood, ok, to sedí. Je už 46, to sedí a je z Kostariky, jo, v pohodě, sedí to, můžeme ho poslat dál. Máme tady dalšího nějakýho pilota, co to, vážně? Vážně mi dáváš peníze, aby si myslel, že tě znám? Kámo, ty mi má pas, jo? Jmenuje se Dandruff, je mu 37 a už tady něco nesedí. Takže kámo, jdem si tě sebrat, pěkně. Já jsem věděl, že těch $300 prostě to nebude sedět. Další holka se jmenuje Kimberly Brown, jasně, je z Nigérie a jí 55. Easy, můžeš dál samozřejmě. Další týpek, to už je poslední tý jistitý řady. Počkej, co? Kámo? Ty, však to nejseš ty! To nejseš ty! Zatknou, dělej! Jsi fakt myslel, že to jako neprojde, nebo jako, co to jako mělo snakra znamenat? Fakt jako nechápu. Pojďme samozřejmě zase ke skeneru. Co ten týpek tady? WTF? Můžete mi do hajzlu říct, proč jako na sebe ten týpek nic nemá a hlavně proč má se pal... Ježiš, už zase reklama. Pokračujeme teda dál, no, co se dá dělat. Tady ta ženská u sebe nic nemá, je to v pohodě. Co to je ten týpek? To by zase nějaký tajný agent, ne? No jasně, a proč máš u sebe zase sluchátka tam schováváš, kámo? Co to je? No sluchátka a pak tady máš nějakou svítilnu, ne? Nebo co to je? Můžete mi vysvětlit, proč tohle ty věci prostě schovávají? Proč to rovnou nedají tam do toho přepravníku, co tam je? Já to fakt nechápu, no. A pozor, mám tady na toho ninju. A jo, a já to říkal lidi. Takže hele, tady má teda, samozřejmě kunai jsem viděl, jo. Má tady kunai. A pak tady je, co sakra, to jsou plíny? Počkej, to byly plíny? To má, aha, a nůž, no. Tak to je docela hodně špatný. Ale proč jsou tady, no, plíny, no, pěkně. No, sebrali jsme ho. Skener máme hezky za sebou a můžeme pokračovat dál. Najít dobrý outfit za kostlivce potom do budoucna. A mrknem se teda na skenování zase těch báglů, takže jdem na to. Žádný zvířata, to je kontraband, jo. Takže musíme řešit to, jestli tady teda nebudou v tom nějaký zvířata. Hele, ty můžeš jít, dobrý, tam nic jako není. Pojďme pokračovat dál, nějaký zvíře, ano, želvička, takže ne, nic takovýho, prostě želvy nepřepravujem, ne. Tady to nevypadá, že by bylo nějaký zvíře, já si myslím, že bude v pohodě, pojďme pokračovat rovnou dál, tady teda taky nic, tak to vypadá taky, jo, asi to byla poslední. No a samozřejmě na konci dne si ještě jdeme pokecat samozřejmě s těma lidma, co teda byli zabraný, jo, sebraný. Takže, on měl teda u sebe ty díky a všechno možný, takže mu řekneme, že měl tohleto, ano. A co mi na to řekneš? This complete my ninja look, aha. Ty věci jako dodělávají tvůj ninjovský look, pěkně no, ale to je ilegální, takže jo, dáme tohle. A co mi na to povíš? You can do this, I'm black belt, když má černý pásek. Dobře, tak cuff him. No, prostě, co se dá dělat? Prostě, ty mi ještě sám vyhrožuješ, policajtovi. Třeba nějakový. Už máme 300, já myslím, že je úplně v pohodě. A jo, tady bych to asi i zároveň dneska ukončil. Doufám, že se vám video líbilo, pokud dáte like a jo. Hej, jako vypadá to velmi dobře, ta hra se mi fakt jako líbí. Takže uvidíme se příště a snad to bude vypadat nějak podobně, no, uvidíme. Tak se zatím mějte, čus.